Když se řekne Nebelvír, Havraspár, Mrzimor a Zmiozel, zarezonuje to v každém příznivci příběhů Harryho Pottera. Právě těmito knižními bestsellery se nechalo inspirovat vedení základní školy v Lužicích a jednu noc v roce ji proměňuje ve školu Čar a kouzel v Bradavicích. Proměna školy nastává každoročně na přelomu zimy a jara v rámci celorepublikové akce na podporu čtení s názvem Noc s Andersenem. Cílem tohoto projektu je ukázat dětem, jak velkým dobrodružstvím může kniha být. Dnešní akce už se koná po 15. a je to v souvislosti s Nocí s Andersenem, která probíhá v celé naší republice, a my jsme ji ještě spojili s Harry Potterem, protože je to oblíbená knížka našich dětí a chtěli jsme tu akci trošku zpestřit a zapojit do toho i četbu. Tak proto je to vlastně Kouzelná noc v Bradavicích. Program je následující. Děti rozdělíme do skupin, do kolejí podle Harryho Pottera. Vlastně všechno se odvíjí podle fantazie paní spisovatelky Rowlingové. Máme prefekty, co jsou deváťáci, a ti mají koleje. Klasicky podle knížky Havraspár, Mrzimor, Nebelvír, a oni si ty děti vlastně rozdělí, dostanou rozvrh hodin a navštěvují jednotlivé hodiny. Tam jsou aktivity asi na 15 minut, kde získávají body a hodnotí se hlavně to, jak děti spolupracují, jak se k sobě chovají, ani ne, jestli jsou tolik úspěšné, ale jak se snaží. Jaké aktivity tady třeba probíhají? No, já jsem je všechny neviděla, ono se to každý rok mění a je to vždycky hrozně zajímavé, ale vím, že jsou tady hádanky, skládají se karty, máme tady hodinu lektvaru, tady se nahrávají pranostiky a pak se děti poslouchají. Tady si to potom budete skládat a měli byste vytvořit 20 dvojic a 4 lístek, to znamená ty 4 postavy, které tam patří. Jo? Takže číslo 5 na kartičkách, všude tady po třídě. Není to ve vnitřní skříni, je to prostě položené na viditelné. Přespávat ve škole je samo o sobě velké dobrodružství, natož když se jedná o tak kouzelnou noc v Bradavicích. Ta je mezi dětmi velmi oblíbená a pravidelně se jí účastní okolo 140 dětí. A je jasné, že součástí takovéto dobrodružné noci musí být také stezka odvahy. Stezka odvahy je vždycky náročná, trvá do pozdních nočních hodin, neustále ji vylepšujeme a snažíme se ji dělat po každé jinou, takže zase deváťáci se převlečí za masky, pak budou chodit po jednotlivých třídách a budou ve třídách hledat klíče, kde dostanou nějaké nápovědy a podle nápověd by měli složit nějaké slovo a za to potom získají nějakou cenu. Děti byly rozděleny do různých skupinek napříč věkem. A to z toho důvodu, aby se mezi sebou vzájemně poznali a díky společně prožitému dobrodružství taky třeba zkamarádili. Ty tady děláš dneska prefektku, co to znamená, co máš vlastně za úkol? No, já mám vlastně úkol hlídat 9 dětí a procházet s nima všechny ty stanoviště. Které stanoviště tě zatím zaujalo nejvíce? No, já nevím, všechny jsou takové asi v tapice. Nevím, ale jako všechny jsou takové jiné každého, takže dobrý. Účastníš se pravidelně Noci s Andersenem? Já už 9 let. A co se ti na tom tak nejvíce líbí? Tak celkově ten nápad, vlastně to téma, že je to do Harry Pottera. Vodu. Živá voda. Krev bílého tygra. To už tam tady. Tady. Super, tak to se jmenuje. Kolik máme toho, té černé zrázy? To potom, až to budeme mít všechno. Hadíje. No, mně se tady hodně líbí. A co tě nejvíc bavilo z těch úkolů, co jste dělali? To, co jsem věděla nejvíc s maminkou. Mně ty lektvary jsme dělali, jakože jsme míchali různé, jakoby, různé věci a pak z toho vznikl jakoby v uvozovkách lektvar. A na co se ještě večer těšíte? Pizza. Já se těším, až se budu dívat na horor. Konečně. A tahle akce je hlavně taky o knížkách. Jaké máte nejraději knížky? No, tak my obě máme nejradši knížky od jedné spisovatelky, ona se jmenuje Jacqueline Wilsonová a vlastně píše romány pro náctileté, tak to obě úplně žereme. To je boží. Kouzelná noc se odehrávala v budově základní školy, kde jednotlivé skupiny procházely 10 stanovišti. Další je pak čekalo ve školní knihovně a v přilehlé jídelně si pak žáci dali tolik zaslouženou pizzu. Jak se ti tady dneska večer líbí? Ujde to. A co se ti nejvíc líbilo z těch úkolů, co jste zatím dělali? Obědy. A na co se ještě těšíš? Nevím, na spaní ve škole. Mně se tady líbí dobře. Co tě nejvíc zatím bavilo, co jste dělali z úkolů? Ty výrobky tady. A co tu vyrábíte? No, tak já jsem třeba vyráběla kornout.
Potom jsem si ho třeba nějak ozdobila s pejskama, nějakýma výrobkama prostě. Jo, je to tady dobré. Co tě nejvíc bavilo z těch úkolů, co jste dělali? No, zatím ještě nevím. A na co se nejvíc těšíš ještě dneska večer? Na pizzu. První noc s Andrzenem se uskutečnila na počátku nového tisíciletí a byla organizována hlavně knihovnami. Postupně se do projektu zapojovaly také školy a další organizace a děti po celé republice tak pravidelně každý rok mohou prožívat pohádkovou noc. My už letos máme 15. ročník Noci s Andrzenem. Je to záležitost vlastně tradiční, kdy se zapojují žáci, dá se říct, celé naší školy. Letos tady máme vlastně 140 dětí, kteří se zúčastňují tady této Noci s Andrzenem. My máme v duchu vlastně Harry Pottera, Bradavic, takže je to taková věc, která je pro děti atraktivní, která je zajímá. A vlastně paní učitelka Komendová, která byla u zrodu tady této akce, to vedla k tímto směrem a opravdu se to mezi žáky tak ujalo a prostě je to nesmírně baví.